Čus lidi, teď tady opíkáme tuňák. Je to mega dobrý. Ne asi. A my jsme se rozhodli, že pro dřevo nejdem. A někdy prostě tady odsáď ze střechy si vezmeme to jehličí. A doufám, že já to vystačí na dlouho. My si teda do noci budeme pouštět písničky. Nějak tolik, už jsme to docela dost snědli, vypili, no prostě. Teď tady máme hodně velký bordel, jako. Velký. A ty vole. Ty piču, no to šplíchám, vole. Pavuk. Letěl. Střih. Už je mrtvej. A teda... Dneska jsme naše ohniště nevyužili vůbec. Ne, ano, tak jako, aby vám bylo teplo, že jo. A možná už jako hoří skoro celý bokčík, takže se to budeme snažit uhasit. My máme docela dobrou náladu, protože jsme rádi, že nám to vyšlo. To odemkneme. A jako možná půjdeme ještě ven. A si. Pustíme si tady písničky na repráku, Matěj nám ho tady nechal, takže shoutout Za 10 korun, ale shoutout Matějovi. já jsem mu řekl, že mu dám 50 a zase mu 10, takže... No, Tady máme ještě párečky, papání. Já si tady tuňáčky, je to fakt super, doufáme, že nám to nic nepokazí. Ale Táďo, nechci říkat. To je špekáček. Páreček. No. No ty vole, koukám to píči. Tady toho. Ještě tady zdravím kameramana, no tady... A ještě mě tady zdravím a ještě tady zdravím do mrtvýho pavouka. Jo. Čus.